Pár lidí z vás zřejmě mohlo napadnout: Dobře, tak já dostanu kvadratickou rovnici a už ji umím vyřešit kdykoliv, i když je diskriminant nezáporný, i když je záporný. Ale co kdybych měl teďka úlohu naopak? Tedy co kdybych já měl kořeny a měl bych najít kvadratickou rovnici, která, nebo jejíž řešením jsou ty dva kořeny, které jsem měl na začátku? Tak tohle není vůbec žádný problém. Pokud si vzpomenete, tak když jsme chtěli třeba kvadratickou rovnici, která má nějaké kořeny, tak když jsme měli reálná čísla, tak jsme chtěli třeba kořeny dvojku a minus trojku. Tak v tom případě jsme roznásobili dvě závorky. x minus jeden kořen, tedy v tomhle případě x minus dva, krát x minus druhý kořen, a jelikož máme minus tři, tak minus minus tři jsou plus tři, takže x plus tři se rovná nule. No a tohle jsme jenom roznásobili. x krát x je x na druhou, x krát 3 je 3x, minus 2 krát x je minus 2x, minus 2 krát 3 je minus 6, se rovná 0. A dostaneme tedy x na druhou plus x minus 6, se rovná 0. A tohle je rovnice, která má jako řešení ty dva kořeny, které jsme si zvolili na začátku, ty dvě reálná čísla, dvojku a minus trojku. Samozřejmě mohl bych pronásobit třeba třema a dostal bych 3x na druhou plus 3x minus 18, ale sami se vyřešením můžete přesvědčit, že ty kořeny jsou stále stejné. Pokud celou rovnici vynásobím nějakou konstantou, stále ty kořeny budou úplně stejné. Takže tahle i tahle rovnice má úplně stejné kořeny. Tohle je tedy způsob, jak vytvořit kvadratickou rovnici, která má jako kořeny nějaká reálná čísla, které jsme si zvolili předem. No ale co v případě komplexních čísel? Samozřejmě i v případě komplexních čísel můžeme vytvořit můžeme vytvořit rovnici, která má jako řešení nějaká komplexní čísla. Bude tady ale malý detail. Všimněte si, nebo už máme za sebou vyřešené nějaké rovnice, byste si určitě vyřešili nějaké rovnice, které měly záporný diskriminant, a pokud jste si všimli, tak ty dva kořeny, které výjdou, jsou vždycky komplexně združené. Tedy pokud já mám nějakou kvadratickou rovnici, my jsme měli tuším kvadratickou rovnici, tu příkladovou, x na druhou minus 4x plus 8 se rovná 0, tak nám vyšly dvě řešení. x1 se rovnalo 2 plus 2i a x2 se rovnalo 2 minus 2i. Tedy jste si mohli všimnout, že ty dva kořeny jsou vždycky komplexně združené k sobě. To, že jsou komplexně združené, znamená, že ta část, ta, ta imaginární část má vždycky opačné znamenko. Tedy tady, by pl, byl, tady bylo plus 2i, teďka je minus 2i. Takže tyhle dva kořeny jsou komplexně združené vůči sobě. A právě vždycky, když budeme řešit tu rovnici, která má reálné koeficienty, tedy reálná čísla jako koeficienty, tak vždycky, jako v případě záporného diskriminantu, výjdou ty komplexní čísla komplexně združená. To přímo vyplývá z toho vzorce a tam to můžete vidět. To znamená, že co se stane? Co je moje myšlenka? Proč to říkám? Já, když chci nějaké kořeny jako řešení jak chci vytvořit kvadratickou rovnici, která má záporný diskriminant a řešením jsou nějaká komplexní čísla, tak musím zvolit komplexně združené kořeny. Protože pak mi to vyjde. Řekněme, že já bych chtěl, abych měl řešením rovnici x1, řešení x1, x2, tak x2 by bylo třeba 1 minus 2i a x2 bylo 1 plus 2i. Já chci, abych měl abych vymyslel kvadratickou rovnici, která má jako řešení tyhle dvě komplexní čísla. Všimněte si, že jsem je zvolil jako komplexně združená. No tak teďka použiju stejný postup jako při reálných číslech. x minus první, ko minus první kořen, tedy x minus 1 plus 2i, jednoduše jsem tady zmínil znamenka a dosadil to sem, krát x, a to stejné udělám zde, tedy x minus 1 minus 2i, se rovná 0. A teď už budu jenom roznásobovat. Takže dostanu x krát x je x na druhou, x krát minus 1 je minus x, x krát minus 2i minus 2xi, minus 1 krát x je minus x, minus 1 krát minus 1 je 1, minus 1 krát minus 2i je 2i, takže plus 2i, dvě 2i dvě krát x je plus 2 i. 2i krát minus 1 je minus 2i. A 2i krát minus 2i jsou minus 4i na druhou. A to se má rovnat nule. Jednoduše jsem roznásobil ty závorky. Co se teďka stane? Tady mám minus 2xi, tady mám plus 2xi. Tady mám 2i, tady mám minus 2i. Tady si stačí zapamatovat, že i na druhou je minus 1, to znám. A teď už můžu skládat. Mám x na druhou. Toho jsem se zbavil. Tady mám minus x, minus 2x dohromady. Takže x na druhou minus 2x. No a teďka mám 1. A tady je minus 4 krát minus 1 jsou 4. A 1 plus 4 je 5. Takže plus 5 se rovná 0. A tohle je moje rovnice, kterou když bych si vyřešil přes ten komplexní diskriminant, tak bych jako řešení obdržel tyhle dvě komplexní čísla na začátku. Všimněte si, že se zachovala ta situace, že máme reálné koeficienty. Máme tedy tady jedničku, tady minus dvojku, tady pětku. Zkusíme jenom diskriminant. To je b na druhou, což je minus 2 to se na druhou, což jsou 4. A teďka bude minus 20, což je minus 16. Takže by to byla čtyřka, když bychom dělali dvojku, byla by to dvojka, takže to skutečně sedí. Jo, to bylo jenom můj mezivý počet, abych, jestli jsem udělal aritmetickou chybu nebo ne. Ale neudělal. Takže tohle je kvadratická rovnice, jejíž kořeny jsou tyhle dvě komplexní čísla, které jsem zvolil na začátku. Takže já tu rovnici kvadratickou přepíšu sem a dostanu x na druhou minus 2x plus 5 se rovná 0. Tohle je hezký. My jsme si to hezky zvolili, zvolili jsme si ty dvě komplexní čísla a dostali jsme tu rovnici, která řeší ty dvě komplexní čísla, nebo tedy jejíž řešením jsou ty dvě komplexní čísla. Ale my jsme to zvolili tak hezky, že ty dva kořeny byly komplexně združená čísla. Tedy vidíme, že byly přesně komplexně združená, jako v tomhle případě. Díky tomu nám mohla vyjít právě rovnice, která hezky ty členy s ičkem se odečetly a dostali jsme tu rovnici, která má reálné koeficienty. Nyní, co by se stalo, kdybychom si zvolili x1 se rovná třeba. 1 plus i a x2 se rovná třeba, třeba 2 plus i. Budeme mít tyhle dva kořeny. Tak podle našeho postupu bychom brali x minus první kořen, tedy x minus 1 minus i, krát x minus druhý kořen, tedy minus 2 minus i, se rovná 0. Tak roznásobím x krát x je x na druhou, x krát minus 2 je minus 2x, x krát minus i je minus xi, minus 1 krát x je minus x, minus 1 krát minus 2 je 2, minus 1 krát minus i je i, no a nakonec minus i krát x je minus xi, minus i krát minus 2 je plus 2i, minus i krát minus i je plus i na druhou, se rovná 0. A zapamatujeme si, že i na druhou je minus 1. Co teď dostanu? Teď mám x na druhou. Dobře, tak to je pro mě x na druhou, všechno v pořádku. Ale teďka, co mám? Tady mám minus 2x, tady mám minus x. Takže dostanu minus 3x. Ale to není všechno. Tady mám minus x i a tady mám minus x i. Takže dostanu minus 2x Wow, tohle už začíná být trošku divný. Ale co dostanu dál? Teďka mám dvojku, tady mám minus jedničku, takže 2 minus 1 je 1, plus 1. A tady mám i, tady mám 2 i, takže plus 3 i. Srovná 0. Tak trošku to upravíme a dostaneme x na druhou. A teďka dostaneme plus x krát, no já to napíšu obráceně, plus x krát, a tady bude minus 2i minus 3, Jednoduše jsem vytknul x -ko a zbytek jsem napsal závorky a tady dostanu plus 1 plus 3i. Takže si všimněte, že pokud já jsem nezvolil ty dva kořeny komplexně združené, Protože tyhle vůči sobě nejsou komplexně združené, mají jednak jinou reálnou část a druhá stejné znaménko před tou imaginární částí, tak pokud já jsem nezvolil ty kořeny jako komplexně združená čísla, tak jsem obdržel kvadratickou rovnici, která má jako čísla uvnitř to B je komplexní číslo, i to C je komplexní číslo. Všimněte si, že tohle je A, to je jednička, tohle je ale B v té kvadratické rovnici a tohle je C. Tedy tohle je rovnice kvadratická, která má jako koeficienty komplexní čísla. Tohle je úplně nová rovnice pro nás. My jsme tuhle tak, takovouhle neřešili. My jsme se doposud zabývali pouze rovnicí, nebo rovnicemi, které měly jako koeficienty reálná čísla. Tady je jednička, minus dvojka, pětka a tady najednou máme jedničku, dobře, to je v pohodě, ale tady je minus dvě i, minus tři a tady je jedna plus tři i. Takže najednou vidíme, že dostáváme jako koeficienty před těmi x nebo ty samostatná čísla jsou pro nás komplexní čísla. Na to pozor, vždycky, když si volíme na začátku ty kořeny, tak musí být komplexně združené, aby nám vyšla ta rovnice s reálnými koeficienty. Pokud ty kořeny nezvolíme komplexně združené, dostaneme rovnici, která má komplexní koeficienty a to už je trošku jiný příběh.